kurva, až řeknu teď. Až řeknu teď, tak soutěž začne. A vaším úkolem je soupeře co nejvíc namokřit na těch nejlepších místech jejich těla. Kluci mají nevýhodu, že soupeřku nevidí. Ale mají ruce a nikdo neřekl, že je nemůžou používat. Takže jestli ti to například je za legíny, no jak se tomu říká, legínci? Já nevím. Tak je to čistě tvé věc. Takže už to nebudu zdržovat, připravím, počkej, kluci, vy stojíte proti sobě. Máte na to celou šlehačku, ve chvíli, kdy se šlehačka vycíká, odíku nechybej, tak soutěž končí. Takže prosím vás, pomůžete mi to odstartovat, potom bych soutěžící poprosil, aby přišli sem nahoru a tam zkontrolujeme úroveň mokření. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď! Slipy, je povolená ponožka, dílko, mikina, a už to tam je! A díku, ten tvůj brácha, on vůbec neví kam stříká. Normálně stáhni kalhoty a stříkej to tamhle. Nebej se, stáhni moje tati! Normální sorma domana, zdá se mění. A koukám, že obě dostali na nohu. Tyhle normálně, stáhněte pásek z kalhot, rozhodni poklopec za stříkem.